Joint Cyber and Center of Excellence je mezinárodní vědecká organizace, která se zabývá poradenstvím a expertizou v oblasti ochrany proti zbraním hromadného ničení. Zbraně hromadného ničení jsou zbraně, které zahrnují chemické, biologické, radiologické a jaderné zbraně. Jsou známy zejména tím, že působí na velké ploše a způsobí velké ztráty. Naše činnost všem nezahrnuje pouze tyto zbraně, ale zaměřujeme se i na podporu obyvatelstva a záchranných složek, zejména v činnostech, kdy dochází k úniku chemických a jiných látek. V praxi tato podpora znamená, že se zaměřujeme zejména na oblasti, jako je rozvoj a vznik různých vojenských publikací, standardů, dále se zaměřujeme na poskytování a podporu vzdělávání a výcviku, zejména v NATO. Dále sbíráme a analyzujeme a sdílíme informace a zkušenosti zejména z operací, ale také z výcviku a cvičení. A v neposlední řadě poskytujeme podporu pro operace, kdy naši experti jsou schopni na základě požadavku velitelů a na základě vznikne situace poskytnout nejlepší radu, jak se zachovat v těchto situacích a jak dále poskytovat tak, aby nedošlo k velkým ztrátám. Nicméně tato oblast nezahrnuje pouze tyto zbraně, ale soustředíme se zejména i na chemické provozy, provozy, kde se skladují nebo používají i jiné látky než chemické, jako jsou radiologické zbraně či různé biologické, takže i nemocnice tam můžou patřit. A zejména pokud mluvíme o biologické, tak v poslední době všichni si pamatujeme COVID, což byla jedna oblast, kde jsme se soustředili, jakým způsobem můžeme vlastně pomoct civilní sféře v této oblasti. In nowadays, I think the COE plays a very important role with regard to capability development in NATO. That's the first part. And here we are doing a lot by supporting the NATO Joint Capability Development Group. And with regard to the numbers of CBRN expertise, I think this center here is a focal point in NATO, because in the NATO command and force structure, we have only a few CBRN specialists. But it's not only for NATO, we are also doing outreach. Outreach means that we are cooperating more and more with the European Union, which was a red flag for many, many years. So both organizations were somehow stovepiped and working in parallel, but not together. Mezi takové typické produkty, které poskytujeme, je zejména rada pro velitele v případě, že by se něco stalo. Jako příklad bych uvedl situaci na Ukrajině, kdy dochází k ohrožení jaderné elektrárny a my vlastně jsme schopni namodelovat činnost nebo dopady v případě havárie, jaký by to mělo dopad nejenom na místní obyvatelstvo, ale zejména i na šíření radioaktivního oblaku. Ta unikátní schopnost vychází zejména z historie, kdy vlastně během studené války jsme byli jako jedna ze zemí v přímém dotyku s tehdejším západním světem a očekávalo se, že jako prosleduje jednotky na nás bude pravděpodobně vedena činnost zejména s použitím zbraní hromadného ničení a aby jsme byli schopni plnit úkoly, tak proto jsme museli mít vybudované schopnosti tak, aby jsme byli schopni fungovat i za této situace. Samozřejmě monitorujeme veškeré zařízení, které jsou na území Evropy, a v případě indicí nebo v případě potřeby jsme opravdu schopni namodelovat takzvané scénáře, pokud by se něco stalo. U našeho centra ve Vyškově působí v současné době 14 států, z nich 13 jsou státy NATO a jeden je takzvaný partner NATO, což obnáší zhruba 70 příslušníků. Jejich specializace není pouze chemická, ale máme tady i specialisty v oblasti informační techniky, v oblasti zabezpečení, logistiky. Koaliční partneři tuto schopnost hodnotí velice pozitivně, protože ne všechny státy se zaměřují na tuto oblast, takže Česká republika i potažmo naše zařízení vlastně takovým určitým centrem těchto schopností a tím, že tady máme více států, tak jsme schopni nejenom zhodnotit to z hlediska české strany, ale vlastně máme příspěvek ze všech států a využijeme jejich zkušeností.